Moje tvorba je zaměřená na mapování prostoru kolem mě. Jedná se o interiéry bytu nebo banální zátiší, které reagují na situace, které se tam předtím staly. S zátiším pracuji pomocí barvy a kompozice, která umocňuje právě ten námět. Je vytvořen mnohovrstevnatý portrét, který vlastně vytváří jak portrét té osoby, která v tom interiéru žije, tak i vlastně portrét těch věcí.